Zavolej. Zavolej tátu. No tátu zavolej z okýnka. Zavolej na tátu. Nahlas. Nahlas zavolej. Tati. Nedělej to. Běž, zavolej. Zavolej tátu. No honem. No, zavolej. Volej. Volej tati. No zavolej. Zavolej tátu, už tě neslyší táta. Kdo tam je? Strejda jde, viď? Polož to, ti říkám. Slyšíš? Polož ten klíč. Dělej. Nemá pít. Máte tady něco pít? Počkej, buď voda, anebo džus. Ty kravši cípa.